Zdravím všechny a vítám vás u dalšího videa. Já jsem Martin Krejčí, autor online fotoškoly a v tomhle videu pro vás mám pár tipů na některé z dle mého názoru fotograficky nejzajímavějších lokalit v České republice. Pro pěkné fotky člověk nemusí nutně jezdit do exotických destinací. Spoustu velice zajímavých míst nabízí i naše krásná země. A tady jsou některá z nich. Národní park České Švýcarsko je vyhlášený zejména mezi krajináři. Nabízí všechno, co si fotograf krajinek může přát. Impozantní výhledy, romantická zákoutí, řeky, říčky, potůčky, soutěsky a také skály, spoustu skal. Nelze nezmínit Pravčickou bránu, skalní celebritu světového formátu. Národní park České Švýcarsko se nachází severovýchodně od Děčína, z Prahy je vzdálený asi 2 hodiny jízdy autem. Dobrá výchozí místa pro pohyb v oblasti jsou obce Jetřichovice a Hřensko. Za pozornost stojí také německá strana Národního parku, která je dle mnohých snad ještě fotogeničtější. Ale bránu máme my. Jako Moravské Toskánsko se označuje zemědělská oblast na jihozápad od Kyjova, která je výjimečná především zvláštním zvlněným charakterem krajiny. Krajina podobného typu se údajně nachází jen na několika málo místech na světě, pročež je Moravské Toskánsko vyhledávané nejen českými, ale i mnohými zahraničními fotografy. Fotograficky nejzajímavější je oblast zhruba vymezená obcemi Kyjov, Svatobořice-Mistřín, Šardice, Hovorany, Karlín, Stavěšice a Strážovice. Kterákoliv z těchto obcí zároveň poslouží jako vhodný výchozí bod pro poznávání oblasti. Ačkoliv snad úplně každé město v České republice nabízí nějaká zajímavá místa a zákoutí, žádné z nich není fotograficky tak pestré jako Praha.
V Praze není jenom hrad, metro a Pražáci, ale také spousta krásných výhledů, historických památek, klikatých uliček a rozličných zákoutí, která jakoby člověka na malou chvilku přenesla jinam v místě i čase. Na své si přijdou i vyznavači pouliční fotografie, kterým Praha nabízí nespočet příležitostí. Fotografové zvířat by si neměli nechat ujít pražskou zoo, kde se dají fotit nejen druhy zde chované, ale také množství zvířat, která se v zoo zdržují zcela dobrovolně. Na řadu volně žijících zvířat lze narazit také v místních parcích a lesoparcích, jako je například stromovka. Malý rozlohou, za to však velký svým charizmatem, takový je Český Krumlov. Hlavním fotografickým cílem je zde samozřejmě zdejší hrad a zámek a historický střed města. Hrad je fotogenický nejen z dálky, ale i zblízka a dokonce i zevnitř. Nádvoří hradu jsou volně přístupná i v noci, takže se zde dá fotit dle libosti v jakoukoliv denní či noční hodinu. Z hradu se také nabízí několik krásných výhledů na město. Krumlov je oblíbeným cílem zahraničních turistů. Návštěvníků z celého světa sem zavítá opravdu hodně. Chcete-li mít na focení alespoň trochu klid, zajeďte si do Krumlova mimo hlavní turistickou sezónu a ideálně ve všední den. Naše nejvyšší hory nabízejí dobré příležitosti k focení prakticky po celý rok. Oblíbená místa jsou například pohledy do Labského dolu, Pančavský vodopád, Harrachovy kameny, Mumlavský vodopád a samozřejmě mnohá další. Za zmínku stojí také Sněžné jámy, které jsou sice už na polské straně, ale jenom o kousek a člověk si tu na chvíli připadá, jako by byl v Alpách.
Šumava sice nedosahuje takových nadmořských výšek jako Krkonoše, ani nenabízí velkolepé pohledy na rozsáhlá skalní města jako Českosaské Švýcarsko, bohatě to ale vynahradí jinými věcmi. Divokými lesy, slatěmi, jezery, potoky a pláněmi. Řeka Vydra je naše dost možná nejfotogeničtější řeka vůbec a potoky, jejichž soutokem vzniká, nabízejí nespočet fotografických příležitostí. Kromě přírody nabízí Šumava také zajímavé možnosti fotografování zvířat, a to jak volně žijících, tak těch chovaných v zajetí, včetně jinak těžko vyfotitelných druhů, jako je například vlk nebo rys. Až už budete mít přírody a historických památek plné zuby, zajďte si od nich odpočinout do Ostravy. Asi nejzajímavějším cílem je zde dolní oblast Vítkovice, která byla před několika lety přebudována do podoby moderního, kulturně vzdělávacího centra. Areál Dolních Vítkovic je volně přístupný ve dne v noci a nejpůsobivější fotky zde vyfotíte pochopitelně ráno, večer a také po soumraku v čase tzv. Modré hodiny, kdy jsou části areálu krásně nasvícené. Dejte jenom pozor, abyste sem nepřijeli v době konání některé z velkých kulturních akcí, které se zde pořádají, protože pak by vám fotografie kazila různá pódia a další festivalová infrastruktura. Za návštěvu v Ostravě ale určitě stojí i další místa, například důl Michal, Landek Park a jiné. Fandové vojenské letecké techniky a letecké akrobacie by si neměli nechat ujít dny na to, které se pořádají každoročně koncem září na nedalekém letišti v Mošnově. Jestliže se vám líbí církevní stavby, přijdete si na své v Olomouci. Katedrála svatého Václava je dechberoucí monument, což musí uznat i ten nejzarytější ateista. Za návštěvu určitě stojí také svatý kopeček s bazilikou Navštívení Panny Marie. Určitě navštivte také dolní náměstí se sloupem Nejsvětější Trojice a projděte si historickou část města, kde dozajista najdete mnoho dalších zajímavých motivů k focení.
Jestliže to do Olomouce máte moc daleko, zkuste raději Kutnou Horu. Zdejší historické centrum sice není nijak zvlášť velké, za to je ale mimořádně malebné a podobně jako v Olomouci zde najdete některé z našich nejvýznamnějších sakrálních staveb, jmenovitě chrám svaté Barbory, Sedleckou katedrálu a samozřejmě také známou Kostnici. Pro krásné fotky ale ve skutečnosti nemusíte cestovat ani v rámci České republiky. Mnoho zajímavých příležitostí totiž jistě najdete i v bezprostřední blízkosti vašeho bydliště. A je úplně jedno, kde přesně bydlíte. Naše země nabízí mnoho krásných míst a zákoutí v podstatě kamkoliv se člověk vrtne. Přitom pakliže se zaměříte na místa relativně obyčejná a málo známá, máte mnohem větší šanci vyfotit něco výjimečného, co ještě nikdo před vámi nevyfotil, nebo alespoň ne tak dobře. Ať už se rozhodnete navštívit některá z míst prezentovaných v tomto videu, anebo se vydáte pátrat po výjimečných záběrech jen v bezprostředním okolí vaší obce, přeji vám lovu zdar a budu se těšit zase u příštího videa.